TikTok tábory je zpět a v novém kabátě. Koukejte, ty stránky už nevypadají, jako kdybych je dělal já. Vypadá to... dobře, vypadá to dobře až na to, že ten název tábor s TikTokery tu image toho tábora docela kazí. Každopádně mě osobně tábor s TikTokery nějak obzvlášť nezajímá, jsou tam TikTokeři, proč by mě to mělo sakra zajímat? Jo, dobře, možná by nás to mohlo zajímat kvůli tomu, že tam je opět Honza Michálek, který je teďka boxer, vole, nebo co se to sakra děje. Ten důvod, proč se vracím na tuhle tu stránku, je cena. Už minulý rok se řešilo mezi influencery to, mezi lidma prostě, že ten tábor s TikTokery byl moc drahej. 5 dnů na tom TikTok táboře vás vyjde na 8 000. 5 dnů. A teď se posedete. A teď bacha, jo, teďka už tam nebudete 5 dnů, ale týden za 10 000. Update. TikTok tábor už nestojí 10, ale 8 000. Což není teda jako nějak moc velká výhra, ale je to lepší. Takže jenom, abyste byli prostě v obraze. Týden na TikTok táboře. Na táboře, kde jsou TikTokeři. Na táboře, kde hlavní náplní a myšlenkou toho je dělat TikToky. Brá, kámo, to je prostě jako to playcamp, ty vole. Playcamp, kámo, taky tábor k tomu, vole, že si tam jdeš zagamesit. VTF. Jasně, na těchto těch táborech, stejně na, jako na táboře pro TikTokery, s TikTokery, tak tam se jenom negamesí, jo? Tady se nenatáčejí jenom TikToky. Je tam nějaký program pro ty děcka, jo, co tam jdou. Je to jako takovej normální tábor. Ale kámo, kdo bude platit takový prachy, na táboru s TikTokery. Já tomu nerozumím, ty vole, to je jako když moje máma, když mě bylo 15, mi zaplatila to, abych mohl jít na Enjoy the Night, což byla Taryho akce a bylo to drahý jak kreten. Kama, taky to byla úplná blbost, že jo? Enjoy the Night bylo vlastně to, že tam přijdeš, seš tam celou noc seš v Jump Aréně a skáčeš na trampolínách, kámo. To je sice hezký, ale celou noc tam určitě nevydržíš. Úplně, kámo, zbytečně vyhozený prachy. Já když jsem tady měl Jakuba Jíru a bavili jsme se spolu o tomhletom, jako o táboru s TikTokery, říkal, no, že tam jsou jako i jiný programy, i od lidí, co jsem já slyšel, tak prej, tam jsou prostě jako hezký programy, že to je program jako na každém druhém prostě táboře. Dívej se, jo, kámo, já vám teďka něco ukážu. Jestliže Jakub Jíra a ostatní lidi tvrdí, že to je jako každý druhý tábor vlastně, jenom tam jsou influenceři a občas se tam udělá TikTok teda, tak je to tím pádem klasický tábor momentálně za 10 000. Kolik stojí takovej příměstský tábor, který má nějaký zaměření třeba? Vpravo máme průměrnou cenu za 5 dní toho tábora, vlevo máme napsané zaměření tábora. Plavání 2400, koně 2800, angličtina 2500, výtvarný tábor 1100. Já nevím, jaký jiný tábory ještě jsou, jo. Ale kámo, seš tam 5 dnů. Výtvarnej nějaký random tábor, kámo, můžeš dát 1000. 1000 za 5 dnů, kámo. A tady máš určitě taky nějaký program jako chození na výlety, ty vole, dělání si buštíků, kámo. Co já vím? Jaký je program tady reálně? Jaký je tady program? Zpíváte u ohně písničky? Vyprávíte si strašidelné historky? Nebo vám, vole, influenceři vyprávějí to, jak z vás žímou prachy? Nebo vám tam Maru Rosecká tverkuje do ksichtu? Super program! Kdo tam bude zase? Maru Rosecká, Honzi Michálek, Domy Alagia, Crystal Shine, kámo. Co to je za randomáky? To jsou nejvíc random lidi, kámo, který jsem jako viděl. Jediný, koho znám, tak je tady Maru Rosecká a Honzi Michálek, protože Honzi Michálek je teďka boxer nebo co. Ale tady ty vole, tyhle ty dvě týpky absolutně neznám. Budou tam zase hosté, ty vole. Mně teď došlo, že ona tam bude možná, že ta Schillerová. To je shit, kámo. Tak to je konec. Hosti tady zatím žádný nejsou. Hosté tady žádný nejsou, což mě docela mrzí. A to jsou jako jediný hlavní tváře, co tam jsou? Se to docela změnilo, ne? OK, možná to ještě budou doplňovat. Možná ty hosty ještě ani nemají. A nebo jsou tajní ti hosté, nebo jsou tajní. Co my víme? Zjistíme postupem času. Ale v mém starém videu, to video je starý. Pár měsíců už, ježišmarja, ten čas letí hrozně rychle. Tomhle v tom videjku jsem se koukal na ty influencery, na to, co tvoří, na to, jaký dělají TikToky. Tak se na to podíváme i teď, uděláme z toho takovou tradici. To znamená Honzi Michálek. Honzi Michálek, oficiální TikTok, pojď. Právě jsem se dodíval na rozhovoru Lukáše a Tadeáše. Tiskovka byla jedna věc, to se prostě muselo v uvozovkách muselo udělat, aby se o tom vědělo, protože... Kousl ses mi, Honzo. Ty vole, Honzo, přestaň se kousat! Právě jsem se dodíval na rozhovoru Lukáše a Tadeáše. Tiskovka byla jedna věc, to se prostě muselo v uvozovkách muselo udělat, aby se o tom vědělo, protože zbýval měsíc do fajtu. Ty vole, Honzo, co se děje? Hej, to je fakt nějaký divný, kámo.
Neříkej mi, že mě vypadlo internet. Jo, vypadlo internet, kámo, já se zabiju. Hraj, Honzo. Hraj. A udělalo to přesně, co mělo. Všichni to řešili, o čo ty na TikToku a tedy a tedy. A teď už jsme tam všichni jenom k tomu, aby jsme si zlepšili svoji reputaci, prostě ukázali, že do toho fakt jdeme. Ten hňup píše Lukášovi, co má dělat, aby ho lidi měli rádi, prostě, že se to musí udělat ta tiskovka, že teď bude velký respekt. Celou dobu tam říká, že si podá ruky, že už se chová s respektem v tom rozhovoru. A pak mu dá pěstí. Sadím si, že do toho dal veškerou sílu. I když to Luky podle mě musel trošku bolet, tak to ustál úplně bez problému. A pak, až se potkáme všichni o samotě, tak zase bude brečet. Tak jak to bylo v Polsku. Mně to přijde hrozně trapný, já nevím proč. Že si řekneš, ty vole, to je dobrý nápad, kámo. To je dobrý nápad. Neexistuje nic logičtějšího, než proto, aby se influenceři mlátili, kámo. To je logický. To je úplně logický, kámo. Dává to logiku. Dává vám to taky logiku. Mně úplně, ty vole, mně to přijde extrémně trapný, vole. Co jako dělají ty lidi, kámo? Jako poměřujete si pérka, vole? Hej, sorry za to, jak vypadám, ale tohle. Mám to jenom já, tu aktualizaci na TikToku, nebo prostě místo popisku vám tady běhají komentáře, takže tam nevidíte ten popisek. Přišel Honzi. Dáš hlas vás? Ano. Já jsem se na to úplně. Jo. Ty řekneš o Nice, autíčko. Gratuluju. Musí potěšit. First time? Yeah, you? No, not my first time. Co to je za tvůrce, kámo? Co se děje s internetem? Chci říct svojí holce, že chci dítě, tak to dostane od... Děkuju! Můj pes je rozbitý. Já nic nevidím. Já tam nic nevidím. Jdeme na finále Superstar a dneska je tam překvapeníčko. Jo, jede tady s náma tahle troska. Bofer. Na Instagram mi přišlo milion DMs, co se stalo, jestli jsem jako končil s internetem, že se ze mě stal fighter. Ne, fighter se ze mě nestal a nikdy fighter nebudu. A za druhé už je nožka trošku lepší, takže od zítřka vám budu aspoň něco točit. Můžu se postavit a prostě aspoň něco točit jako bez té, co tady... To mi směje, chápete? A spojíme to stage testem tele San Pellegrino Limonata. Jo lidi, hej, kámo, nebojte se, já nejsem fighter. Nebojte se, já pro vás budu tvořit. Kámo, budu pro vás tvořit 30-sekundový videa o tom, jak můj pes je rozbitej a nic neuvidíte. Budu pro vás tvořit jedině kvalitu, brácho. Protože práce influencera je mega těžká, kámo. Nebojte se, nekončím, kámo, naopak začínám. Začínám na novo, bráško. Maru Rosecka. Ty, já jsem debil, proč jsem to nerozklikl rovnou tady. Nejlepší datum, kdy se můžou dát... OMG, tak talentovaná dáma. Zdá se to jenom mě? Nebo i vám, že se v roce 2021 rozešlo hrozně moc lidí? Koho to zajímá? Who asked? Kdo se ptal? Kdo se ptal? Když se Sárky někdo zeptá na tátu. Když Kiki píšou random holky, že mě je něco s jejím ex. To je odpad, kámo, má odpad. Viděli jste někdy vůbec merch Maru Rosecký? To se poserete. Falešná jak její... Jo. Tak za 25? Triko Maru Rosecká hláška. Jaká je nejvyšší hora v Česku? V Česku nevím, ale na světě je to Mount Everest. Ta holka je fakt tak jako jednoduchá. Ona je fakt tak jednoduchá, Maru, seš tak jednoduchá. Asi prdel. Já jsem si myslel, že to je hrozný. Ale tohle to je extrém. M. Finálně. M-merch. Novinky. Tak za 25. Skvěle. Výrobní cena, kámo, 100 korun. Prodávám za 490. Sice na Silvestra nedostanu pusu od kluka, ale od své kamarádky ano. Srdíčko mi taje. Yeah, yeah,
Krásný, krásný. Miluju TikTokery, kámo. Většina TikTokerů je přesně tohle, kámo. A to je skvělý, to je fakt dobrý, to je hustý, no. Proč reálně lidi koukají jenom na hezký ksicht a absolutně je nezajímá tvoje tvorba nebo to, že seš úplně blbá? Proč to tak je, sakra? Proč to takhle funguje? Já se bojím normálně, kámo, co za 10 let, kámo, jako bude. Jaký trendy budou za 10 let, kámo. A mýmu dítěti zakážu internet, vole. Zakážu mu internet, že internet je prostě špatný místo. Change my mind, ale internet je svým způsobem krásný, ale zároveň strašný místo. Dobře, to je ode mě všechno, já jsem se chtěl vlastně jenom podívat na to, že TikTok tábor je zpět, kámo, a teďka tě vyjde na 10 000, kámo, a to je hustý. Je tam program, kde si, kámo, dělají buřty, to je úžasný. Jestli ta cena nějak odpovídá té kvalitě, to nemůžu posoudit, bych se musel zeptat zase Jakuba Jíry, ale Jakuba Jíru vyloženě nemám rád, sorry Jakube. Furt tě nemám rád. Jo, takže tak, to je ode mě všechno. Díky, že jste se koukali. Užívejte zbytek dne. Já jdu dochálovat. Jsem hrozně naštvaný. Mám hrozně zkaženou náladu. Kupujte merch na stay12.cz. Máme členství vlastně, a to už máme dlouho. Pokud chcete moje videa vidět ještě dřív, než je vydám vůbec veřejně, tak si můžete u mě zakoupit členství za pouhých 50 korun. Myslím si, že to je 50 korun, že? Tak jo, to je ode mě vše. Mějte se fanfárově. Zatím, čau. Jsme blízko. Můj bože. O můj bože. Je to tady. O, já to objevil. Je to tady. Bože. O můj bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.